V minulém díle jste viděli. Byli jsme se podívat v pekárně, kterou vlastní Antonio Carlini. Proběhlo přivítání po italsku. Antonio nám povykládal o tom, jak to celé začalo a pozval nás do jeho kuchyně. Tam nám moc hezky zahrál na fokáču, něco se upeklo, ukázal nám svoje laníže a rovnou nám jich pár strouhnul na fokáču. Škoda jen, že nám to zas Honza všechno sežral. No ale co už. No a pak už jsme jen klábosili o všem možným a teď vyrážíme do dalších podniků. Vole hvězdu, ale neumím. Neumím, vole hvězdu, jsi normální? Dozadu. S rozpažením. Tak jdeme? Aha. Na zdraví. Na zdravíčko. Dneska jsme v naší oblíbené restauraci u Semináru na Smetanové ulici. My to tady teda máme velmi rádi. Tady je rakousko-uherská kuchyně, Tafelspitz, telecí řízky. Když jste v Brně a chcete nějakou klasiku, tak u Semináru je to vždycky sázka na jistotu. Je to vždycky dobrý, vždycky stejný. A jestli sem přijdete jednou za rok, jednou za 2 roky nebo každý týden, tak je to furt stejný. A to je strašně důležité pro hospodu. A proto to máme rádi, je to skvělý. Hlavně co je cool, to mě strašně baví. Zaprvé mají dobrou tankovou Plzeň. A mají prostě ty starý keramický potácky. To je prostě... Tak na zdravíčku. Na zdraví. Nečum. Co se stalo? Říkáš, že čumím. Honza má nejradši ty záběry, kdy má vzít nějaký drink a napít se a na schvál to kazí. Teďka to natáče na po4. to pivo, takže už žádný nemá. U Semináru mám rád s předkrmou vždycky 2 věci. Buď je to Jirkova paštika, kterou si dávám dost často, anebo prostě ten klasický vývar z jatřiny knedlíčky. Tam není moc, co potřeba vysvětlovat. Je to prostě dobrý vývar. Co se mi líbí, když jsme teď byli u Carliniho a mluvil o tom servise, že chce, že bylo všechno jednoduché a to, tak tady se mi líbí, jak to klasicky vždycky servírujou. To je jak na svatbách, že? Talíř, lžice. To je jako super. To mě baví. Obyčejný, dobře udělané jídlo a má to svou úroveň, takže Přesně tak. super. Má to jsem chtěl říct. Je to super. Úplně old school paštika, old school topinky, nějaký ovocný džem, marmeláda, ale je to prostě dobrý. Je to prostě, ať si každý říká, co chce, ale já to mám prostě rád. Jdeme na to. Tady? Wow. Jo, moc děkuju. Jo, děkuju moc. Pro mě prosím. Jo. Děkuji. Děkujeme moc. Tak jo, gastronauti. Chtěl jsem si pro vás dát kuřecí roládu, kterou tady mám vždycky, ale bohužel je vyprodaná, což o něčem svědčí, takže když sem zavítáte, tak si rozhodněte kuřecí roládu. Takže nakonec jsem si dal svíčkovou, tu všichni moc dobře známe. Je to asi nejtradičnější český pokrm. Co? Po smažáku. Po smažáku. Klasický karlovarský knedlík, kinutý. Dělá se to ze svíčkové, potažmo sloupaný plece, kořenová omáčka. Ještě jsem to neochutnal, ale věřím, že to bude dobré. Proto Semináry mám rád, když se kouknete, jak je to hezky nandaný na velkým bílým talíři. K tomuto pivečko na tom keramickém potácku. To je ta atmosféra tady, to je jako skvělý. Fakt je to skvělý, mám to tady mega rád. Myslím si, že to moc lidí nezná a je to škoda, takže bych to tímto rád chtěl trošku přiblížit Brnu. Tafelspitz, strašně oblíbená věc, akorát v Česku to není moc oblíbený, vůbec nevím proč. Stačí před hranice do Vídně a je tam na každém rohu. Takže krásně udušený ve vývaru, hovězí maso, silný vývar, zelenina, k tomu resty opečený, pažitková majonéza a strouhaný křem. Celý dohromady, brutální klasika a je to skvělý. K tomu perfektně načepovaný pivo a jdem na to. V neposlední řadě
je tady vídeňská klasika v podání vídeňského řízku se salátem, což je telecí maso, je to telecí řízek. Telecí karé, rakouský bramborový salát. Nevím, jestli to všichni znají, ale rakouský se dost liší od toho našeho majonézového. Jsou to vlastně uvařené brambory, je tam okurka, je tam petržel, je tam cibule, udělá se to ve sladkokyselém nálevu a prohodí se to s těma bramborama, takže žádná majonéza. A někde v Rakousku se to dělá úplně čistý, jenom brambory s horčičným nálevem a je to skvělý samo o sobě. A asi můžu říct, že za mě je tady u semináru nejlepší řízek v Brně. Jako už dlouhodobě, takže Souhlasím. Můžete si ho nadať z kaší. Tak jo, přátelé, tohle bylo u semináru. Měli jsme táflšpic, měli jsme svíčkovou, měli jsme telecí řízek s vídeňským salátem. paštiku, polívky, Paštiku, jsme toho polívky. dost celkem. Víme, že nechceme pořád jenom chválit, jsme řekli, že dělat nebudeme, ale u semináru je fakt skvělý podnik, o kterém si myslím, že úplně tolik lidí neví. Chodí sem trošku taková starší generace a je to škoda, protože ta rakousko-uherská kuchyně je tady za nás prostě super. Je to vlastně skrytý poklad v Brně. Tohle byli semináři a teď vás vezmeme ještě na super místo. Tak sedím tady s mojí dlouholetou kamarádkou, můžu říct, Šárkou Diváckou. Majitelkou Sorry, pečeme jinak. Asi netřeba dál představovat. A já proto mám sled takových rychlých otázek. Tak začneme s tou první. Když slyším sled rychlých otázek, tak... Co se ti vybaví, když se řekne dubajská čokoláda? No, Zákeřný na začátek, že? no mně se vybaví zhruba 2,5 měsíce každodenního šílenství od rána až do 9:30 do večera. Protože ten zájem byl tak obrovský, že jsme vůbec nestíhali to odbavovat. A hlavně ono je to hrozně fyzicky náročný, to se nezdá, když se dělají ty čtvrtkilové tabulky. A to jsou vlastně 3 vedle sebe v jedné formě a ono to, jako když si představíte 4 kilo a vy vlastně, když to zahlazujete, tak tlačíte na tu ruku, na palec, na všechno. Takže tam vzniká páka a to fakt jako za ten den, co jsem spočítala, tak člověk zvedne nějakých třeba 450 kg, který jako musíte udržet v té ruce. A co tam teda patří jako správně všechno, nebo? Pistáciová pasta, tahiny, bílá čokoláda, katajfi těsto. Jasně. A my si tam ještě přidáváme, aby to bylo ještě víc dochucenější, tak my tam máme ještě takovou v uvozovkách kvazi pistáciovou nutelu. My se vlastně rozemelou 100% pistácie, dochutí se a vlastně je ta pistáciová nutella a na tom je ta vrstva toho katajfi, to je klasické náplně, Jo. která se dává do té dubajské. To zní dobře, no? To zní Je dobře. to super. My jsme neměli od tebe ještě, že to musíme, Spielbergu, to musíme napravit dneska. Druhá otázka je od Honzy, kterého to strašně zajímalo. Jestli jsi měla vlastně v hlavě a jiný název, než Sorry, pečeme jinak, anebo proč vyhrálo Sorry, pečeme jinak? To je strašně vlastně dlouho, já už to ani nevybavuju, ale bylo to tak, že ještě na začátku, tak já když jsem odcházela z Borga, tak on v tom byl ještě s námi, s Ivanem Veverkou, teď už jsou kluci pryč oba dva, teď už jsem tam jenom já sama za sebe, ale tak ono to tak logicky vyústilo, protože kluci spíš jako směřovali někam jinam. Včetně Davida Viktorína, který je vlastně šéfkuchař Chateau Petit? Jo, děkuju. Jasně. Takže to, ale byl to v podstatě Davidův nápad, to Sorry, pečeme jinak. Já si vždycky jako říkala, že bych chtěla dělat dorty jinak, aby byly trošičku jiné, než má naše konkurence, takže z toho vzniklo to jinak a potom my jsme nějak na večer, my jsme seděli u Davida právě na balkóně a on říká, no tak se bude jmenovat Sorry, pečeme jinak. Všichni, jako já ho teď nevím jako správně napodobit, jo, ale všichni, kdo ho známe, ví, s jakou dikcí on mluví, když na něj nemíří kamery, tak on je jako třeskutě vtipný, že jo, je jako strašná prdel. Takže takhle to vlastně vzniklo, to Sorry, pečeme jinak. Ale lidé nás za to docela dost i hejtovali, že to jako je něco, čím se, jak to říct, povyšujeme nad ostatní, jo, že se jako nadřazujeme. Přitom to bylo opravdu jako myšleno na začátku tak, že když dřív se dodávali do gastra dorty jenom pomalu z makra Bidvest. Jasně. Takže proto vzniklo to Sorry, pečeme jinak.
protože tady v podstatě žádná cukrařina nebyla v té době. Tak sorry za to, že peče jinak. Ali, o tobě všichni ví, že tady zaměstnáváš z 99% samé ženy, holky, Aha. slečny. Jo, no. Jaký to je? No, je to náročné, já si z toho vždycky dělám srandu, že je to 16 menstruačních cyklů, takže... takže je to náročné. Ale ne, je to super, ty holky, když se s nimi dobře pracuje, mně přijde, že ta holka je daleko větší držák než ten chlap. Když má jako vytvořené ty správné podmínky a sednou si, tak to, co se jako říká o těch ženských kolektivech, že se tam navzájem pomlouvají, tak nemyslím si to. My jsme naopak jako k sobě daleko víc upřímnější a ta holka dokáže být jako, jak to říct, zodpovědnější. Ona jako nad tou prací víc přemýšlí. Jo, že si na tom dává víc záležet. Oni vždycky totiž, když nám lidé přijdou jako noví zaměstnanci, tak naše pověst už nás nějak tak předchází, mám pocit, že vlastně se o nás říká, že když jako si chcete něco naučit, tak ať jde člověk do soríčka. A v podstatě je to pravda, no, když k nám přijdou noví lidé i třeba na plac nebo na cukrárnu, to je jedno, tak já jim vždycky říkám, že to není jen práce, že já potřebuji tady mít ten servis 100%, aby to bylo jako v restauraci a ti lidé tady si fakt naučí hodně. Naučí se jako i ten obchod, což je základ pro jakoukoliv další pozici, kamkoliv půjdou, protože tady to není jenom o tom, že se vás někdo zeptá, jestli chcete kafe. Oni tady musí domlouvat i zakázky, musí jako opravdu pracovat s tím zákazníkem. A myslím si, že to fakt děláš dobře, protože, nebo že i ty jejich pracovní podmínky jsou dobrý, protože já jsem tady byl asi 100krát a ať tady jsi nebo nejsiš, tak vždycky ta obsluha je jako příjemná. Já jsem tady nikdy nezažil nikoho přinasranýho a je to na tom vidět, no, takže klobouk dolů. Mechový dort. Ne, mě by zajímalo... To nemůžeme nechat. No, protože mě by fakt zajímalo, jak to doopravdy je. Já v tom mám totiž bordel, já nevím, jestli jsi první na světě, kdo ho udělal, anebo první v Česku, nebo jak to vlastně celý vzniklo. No, my když jsme tady udělali mechovej dort, to vlastně vzniklo, já když už mi bylo 23, tak jsem měla takovou jednu kuchařku a tam byly špenátový řezy. Nějaké z Austrálie, nějaký recept v té kuchařce, takový oranžový, byly vlastně 3 díly těch kuchařek, jo? Někdy v 90. kdy to bylo, 98. začaly vycházet a byly 3 díly a to bylo vlastně něco jako jídla, dezerty, oranžová, žlutá a nevím, jaká byla ta třetí, jo? To možná někdo taky bude mít doma. To byly fakt skvělý knížky. A tam byl recept na ty špenátový řezy a mě strašně chutnaly. A tam jsme je vždycky jednou za čas udělali doma na oslavu rodinou. No a potom přišlo soríčko, což bylo někde o skoro 20 let později. A já jsem si vzpomněla, a říkám, holky, to je jako mrkváč, ne? Tak jsme je udělali a ono to vlastně k tomu bylo jako strašně dlouhá taková cesta. Jo, že když to člověk vlastně vidí ten mech, nebo ten dort, jak je krásně zelený a když ho rozdrobí, tak vlastně ono to ten mech připomíná, chtě nechtě. Jo? A já, když jsem ještě přišla z Borga, tak tam se dělali přes mikrovlnku takové ty... Panže, nebo... Jo. Ano, což taky vypadalo jak houba. Takže takhle to vlastně vzniklo. Jasně. No? Takže takhle vznikl ten mechový dort. Takže my jsme tady udělali mecháč, no a za covidu on se rozšířil vlastně jak lavina. V České republice a pak vlastně tím, jak lidé za covidu neměli moc co na práci, tak vlastně doma pekli, dělali svíčky a takže on se za covidu rozšířil jak lavina do celého světa. Takže my jsme jako zcela určitě první, kteří začali s mechovým dortem, jako s moskejkem. Díky nám se rozšířil, což Češi jako nemohli slyšet. Někteří to nesli, jako opravdu jsem za to dostávala i hejty, že jsme ho ukradli, že to není možné. Jo, ale já samozřejmě nevím, jestli jako někdo už před námi podobný dort neudělal. To určitě jako klidně. Já si jako myslím, že všechny tyhle ty vláčné korpusy, ať už jako mrkvový a podobně, tak si myslím, že to jde někde jako z východu, kde se jako ta mrkev často používala. Takže je dost dobře možné, že to klidně jako mohl před námi někdo udělat, nicméně
já zase mám svědomí čistý, že my jsme si mech udělali jako první jako takový a zcela určitě víme, že od té doby, co my jsme s ním tady začali, tak se potom rozšířil jako lavina. Ono se to vlastně dá velmi dobře jako vytrekovat i na Google, kde se dá jakoby najít potom, jak moc ta obliba vlastně vzrostla. Takže to. My jsme se snažili vlastně i o ochrannou známku, nicméně na úřadu průmyslového vlastnictví udělali chybu. Paní si přečetla špatně spis, takže ona vlastně mechový nám zamítli protože je to nadýchaný, jako nadýchanost, oni to pochopili, ne mechovost jako lesní a Magdalena Dobromila Retigová má ve své kuchařce mechový dort v uvozovkách jako nadýchaný, protože dřív se mechovým říkalo jako těm piškotům jako nadýchaný. Takže oni to špatně pochopili, takže nám vlastně zamítli i ochrannou známku. No a takže jsme se odvolávali, pak přišel v podstatě covid a tam vzrostla ta obliba toho mechového dortu. No a vlastně už se s tím nedalo nic dělat, protože on už vzešel v obecnou známost. Jasně. Takže už nám ho nejspíš jako ochrannou známku nikdy nepřiklepnou. Okay. Ale no, takhle to bylo. Takže pro mě to byla taková jako hodně bolestivá záležitost, že asi věřím tomu, že stejně jako u té dubajské čokolády, ta Sarah Hammoud, která taky si ten recept přivlastnili, tak asi se musela cítit nebo musí cítit podobně jak já. Ale jí to prvenství uznali. Je uznáno, no. Ale jako já si myslím, že jsem to jako fakt obrečila. Párkrát jako jsem i bulela, no. A tak vnitřní satisfakci máš, že zvím se něco tak populárního? Jo, já jsem hlavně chtěla, myslím, aby že to bylo připsáno totiž Čechům, protože mi přijde jako Vídeňáci mají svůj sachr, tak jsem si říkala, proč bychom my nemohli být hrdí na náš mechový dort. Takže mechový dort je z Česka, je z Brna a je od Čárky, takže... Moc děkuju. Ještě jsem chtěl s tebou probrat jednu věc, která trápí všechny lidi v gastronomii. A podle mě... Zaměstnance? To je hnedka druhá po zaměstnancích. Ty jo. Tak to bude fakt dlouho. A jsou to ceny. A si myslím, že cukrárna je zrovna obor, kde ten cenový rozdíl je extrémně vidět, hnedka na první dobrou. Že jsme byli zvyklí na zákusky za 12 korun, za 20. A teďka prostě stojí, nevím, kolik stojí u tebe, kousek dortu, ale 180 korun, 160? 169, 169. No. Vlastně ten dubajský máme za 249. No. Ale no, moc se s tím nedá nic dělat. Vzhledem k tomu, že oni to vlastně lidé často zvenku nevidí, i když jako sami můžou vidět, že vlastně cena i vajec jak vzrostla. A my vlastně my si děláme i svoje domácí sýry, svůj domácí cream cheese. Jo, tím, že to nejsou musové dezerty, nevháníme do toho tolik vzduchu, vlastně používáme jako fakt hutnou hmotu, nebo jak to říct, jo, že vlastně váha každého, ten dubajský váží třeba 220 gramů, jo, takže to je jenom sníst. Ono to nevypadá tím, jak je to výseč dortu, ale je to nějakých 220 gramů, jo, takže každý náš dort nebo bestie má kolem 160 gramů, což v podstatě bestie je jenom čokoláda, takže vy opravdu v tom kousku dortu za 169 korun sníte zhruba 80 gramů čokolády. A když si jako vezme člověk, kolik stojí tabulka čokolády normálně malá, jo, kterou se dá koupit, jako neberme teď Lidl, Albert a podobně, jestli teda můžeme to, neberme tyhle ty značky, ale jako opravdu od těch čokoládoven, tak tam... že jo, všichni víme, kolik stojí. My, co jsme z Gasta, tak víme, kolik co stojí a jak je to náročný. Časově a surovinově. Ale asi je to těžké to vysvětlit těm lidem, ne? Nebo? Je, no, my jsme v podstatě si myslím, že od samého začátku, tak my jsme... jak to říct, no? Můžu to ochutnat během toho? Jasně, moc ráda, ochutnej. Ono to vlastně působí tak jako psychologicky, že když dostanete musový dezert, vy vlastně dostanete jako svůj vlastní jakoby dortík. Kdežto, když dostanete kus dortu, tak někteří zákazníci, ale jich fakt už teď minimální množství, jo, že se opravdu jako na nás podívají a otočí se, řeknou nám nějaké nevybíravé slovo, že jsme se s tou cenou a jdou dál. Kakaové máslo. My jsme kupovali 300 korun za kilo a teď kilo kakaového másla nestojí 500, 600, ale stojí 1800 korun. Stojí skoro 2000 korun. Ze 300 korun se dostanete na 2000 korun. Takže kakaové máslo, že jo, je tady v každém pomalu z těch dortů.
vlastně součást čokolády. Takže to se tak brutálně zdražilo, že my bohužel jako na to nejsme schopni reagovat jinak. A v podstatě já jsem strašně ráda, že se na to ptáš, že může přijít tahle ta osvěta, protože zákazníci tomu často nechtějí věřit, ale ono je to tak, no, ta cukrařina, ty komponenty se zdražily tak strašně moc, že vlastně smetana, cukr, vejce a čokoláda, to jsou vlastně 4 věci, ze kterých my vyrábíme a mouka. A tohle to všechno máslo. Všichni víme, o kolik vzrostlo máslo, takže to je taková taky, no. S tím moc nevím, co s tím dělat, no. Asi nic. Musíme dělat osvětu. No, přesně tak. No to jsem moc ráda, no. Tak další otázka od našeho Honzíka, který tě jinak pozdravuje strašně moc. Proč jeřáb? No, to je taky strašně dlouhá ta. To si ani nevzpomínám, nedělám si srandu, vzpomenu. Já jsem strašně dlouho marodila, takže pro mě je symbol zdraví a štěstí. Já jsem si vlastně hrozně dlouhou dobu přála, jsem tak vždycky jako usínala a člověk si říkal, tak probudím se, asi se probudím, když se neprobudím, tak co? A teď jako vás, když to takhle trvá 10 let, tak ono se to do vás propíše. Takže já jsem chtěla dělat lidem radost, proto ta cukrařina. Protože jsem prostě chtěla rozdávat radost, protože když si fakt sáhnete na dno a vezme vám to tady pomalu 10 let života, tak už se potom na ty věci člověk dívá trošku jinak. A vlastně, když se to tady otvíralo, tak já jsem byla hrozně vyčerpaná, protože otevřít gastroprovoz je strašně náročný, že jo, víš to sám, jak to dokáže jako být. A ani nevím proč vlastně, my jsme tady měli kousek papíru a já jsem si složila jeřába. A někde jsem si našla návod a viděla jsem tam nádherné vlastně, jak oni je skládají i třeba na svatby a oni je vlastně tam věšili. Byla tam jedna z takových těch, jako je maminka, mimino, nebo já nevím, jaký jsou tyhle, tak tam někde prostě byl obrázek, jak ona je tam měla někde jako pověšené někde jenom ze stropu, jo? Asi 2 takové, jak to říct, ty šlahounky. A já jsem to podle toho návodu složila a mě to strašně bavilo. A tamhle vlastně to diváci nevidí, za náma je ten věšák. Tak na ten věšák já jsem ho posadila. A říkám si, to je krásný. A byly tady holky, tak si složili taky. A říkám, holky, to je strašně uklidňující, pojďte si to taky složit, ne, to je super. A v podstatě na tom jde vidět i to, jak je člověk trpělivý, jestli něco vzdává, nevzdává. Na tom se ukáže i charakter toho člověka. Jo? A tak jsme je tam dali vlastně na ten věšák a on vypadal hrozně krásně. Ten věšák stál tam a teď se podíváte na ten lustr a řeknete si, a vlastně my, když se tam toho jeřába pověsíme, tak vlastně nám to štěstí už nikdy neuletí a zdraví. Jo? Protože jeřáb je symbolem zdraví a štěstí, Sadako Sasaki, Hirošima Nagasaki, pověst praví, že když jich složíte 1000, tak už vám zdraví a štěstí nikdy neuletí. Ona vlastně je údajně složit nestihla. Ona vlastně zemřela na nemoc ozáření. Když k nám přijdou lidé, tady je totiž žluťák, kde se vlastně léčí rakovina, takže občas k nám přijdou lidé ze žluťáku a přečtou si tu povídku, složí si jeřába a řeknou nám, že jim to dalo obrovskou vůli a chuť žít a nevzdat to. Takže to vždycky jako tak zatlačíme slzu s holkama. To je krásný, to je moc krásný. Jo, no, takže to se tak jako celé nějak propojilo a to jsou vždycky jako dílem náhody. Když posloucháte tu vnitřní intuici, já věřím, že každý z nás tam někoho takhle má a když to posloucháte, tak ono vás to navede správně. No. Taková rychlá otázka, schválně, co tě napadne, kdyby určitě se inspiruješ všude, co se týče těch kombinací dezertů, dortů, tak kdybys měla udělat dort inspirovaný Brnem, co by to bylo? Ty jo, no. Co by to bylo, Loli? Co by to mělo být brněnského? No to není moc rychlá otázka. Já nevím, mě asi napadla nějaká čokoláda. Jak teď jsou ty Dubajky, tak nějak... my jsme chtěli právě udělat jako brněnskou. Že měla být s mákem a nějak takhle, nebo respektive moravskou jsme chtěli udělat. Ale ještě jsem se k tomu nedostala. Takže to asi. To bylo fajn? No, jako nějakou moravskou. Ani ne tak jako brněnskou, jako spíš ta moravská do mě. To mám pořád v hlavě. Jo, to je zajímavý. No, nějakou opioidní. No. Tak než jsi otevřela Soríčko, vlastně tak byla asi 2letá éra v Borgu. Tak jaký to bylo? Protože já jsem tím prošel
tím lanížovým peklem prošel taky s Michalem Prachařem. Tak jaký to bylo? Jo, bylo to super. A tak on tam byl David Viktorín, že jako šéf kuchař, tak to byla hrozná sranda, ale bylo to náročný, jako byl to mazec. Borgo, všichni víme, že v té době nemělo konkurenci, nebo nechci říct, že by teď nemělo, ale tehdy těch restaurací v Brně moc nebylo. Takže to fakt byl mazec. Ale zaplať pánbůh za to, tam mě to vlastně naučilo přemýšlet nad těmi kombinacemi. Tehdy byla populární molekulární kuchyně, takže tam se člověk ještě více dostal k té chemii, takže zaplať pánbůh za to, to bylo vlastně. Toto celé odstartovalo, no. Taky. Já jsem vlastně tam taky začínal před 15 rokama nebo 17. Jsme se minuli. O pár let jsme se minuli. A to byla jako obrovská škola, no. Z těch Jo, věcí že? čerpám jako doteď, takže to bylo skvělé, no. Vážení, celou dobu vidíte v záběru, že tady nejsme sami, ale máme tady... Jsme se domluvili, že musíme konečně představit i Lolu. Lola je náš maskot solíčkovský, že? Milujeme lidi, děti, no. Takže to je Lola. A jídlo. A jídlo. No a co Lola s tebou plánuje novýho tady v Solíčku? No, my bychom chtěli udělat mít snídaně, ale to nevím, jak Okay. to, ty už plánujeme vlastně od samého začátku, je plánuju, což už je relativně dlouho, ale teď už bych to konečně chtěla nějak dotáhnout. Slaný nebo sladký? Slané. Říkala bych si, že by byla fajn tam mít i nějakou kaši, nějakou fermentovanou. My tady toho prostoru totiž moc nemáme. Přece jenom jsme cukrárna, takže ten prostor, takže na něco moucha a vidíme, budeme lovit. Videla. Takže nějaké slané, nějaké vejce, ať to. Lidé se na to často ptali, nebo i ptají teď. Takže doufám, že to nějak zprocesujeme. No, Jsi tak nám mohl pomoct. to já vám pomůžu rád, ale Protože je to hrozně, nejsme kuchaři, je to hrozně odvážný krok, není? Začít v No. cukrárně dělat slaný snídaně? Právě. Takže by to chtělo něco, co zvládneme i my cukráři, protože vlastně my fungujeme trošku jinak než vy kuchaři. Vy musíte mít to víc o té intuici, my to máme víc o té matematice a musíme mít ty procesy a my neumíme tak reagovat na ty proměny jako vy v té kuchyni. Takže ty dva obory jsou relativně jako odlišné, byť to má stejný kořen. No, takže jako mám vůči tomu respekt, co si budeme. A ty mě musíš uklidnit a říct, že to bude ta nejjednodušší věc. Jo, ne, bude že? to dobrý, my tě rádi pomůžeme. Jo. A zase bude další místo, kam chodit na snídaně, no, konečně. Takže Jari, moc děkujeme za rozhovor, za pohoštění a budeme držet palce, že to všechno dobře dopadne s těma snídaněma. Moc děkuju. To já moc děkuju za to, že jste k nám přišli, za to, že nás teď někdo poslouchal. Mě vůbec chtěl někdo poslouchat. Nás dělám si srandu. Ne, moc děkuju. Já si to vždycky strašně vážím. Právě po všech těch nějak věcech, co to, tak vždycky tomu nemůžu uvěřit, nebo pořád tomu nemůžu uvěřit, že se ty věci dějou a že můžu normálně fungovat a prostě normálně tady sedět, pít kavčo a být v pohodě. Takže to já moc děkuju. Máme za tebe obrovskou radost, takže jo. děkujeme taky. Moc děkuji, Jiříčku. Děkujeme. Byť, Lola, moc Tak ahoj, děkujem. gastronauti. Máme za sebou Sorry pečeme jinak s Šárkou Diváckou. Skvělý pokec, neskutečný dezerty a budeme se těšit na příště. Honza tady teďka nebyl, to jste si asi všimli, protože dostal nějakou rýmečku, ale to nevadí, myslím, že jste to zvládli i bez něj a příště už se bude na vás těšit i on, takže ahoj.